Dneska se budeme bavit o mý práci. Dostal jsem jako reality check. Moje pracovní doba je od 8 do 4 do rána. Jsem hrozně rád, že mluvím anglicky. Můj boss byl ke mně docela dost tvrdý. Kulturní šok pro mě jako pro Čecha. Není to jednoduchý, trvá to. Budu jim vděčný do konce života. Kolik já si tady vydělám. Ahoj, vítejte u dnešních NYC Diaries. Dneska jsem tady bohužel jenom sám. Je to z toho hlavního důvodu, že jak už můžete tady vědět z nadpisu. Dneska se budeme bavit o mý práci. Já si myslím, že vlastně tohleto téma tady zajímalo absolutně všechny. Už v ten moment, jenom když Aneška ve videu vlastně zmínila, no, musím tady natáčet sama, protože Mára je v práci, nebo Mára ještě spí, protože včera byl z práci. Všechny vás to strašně začalo zajímat. Začali jste mi dokonce psát i na Instagramu Real AMkou, Máro, co děláš za práci, natočíš nám k tomu video, protože já jsem o tom vlastně nikde jako nic neřekl, jenom vlastně našem životním updateu na Hero. Tam jsem to zmínil, tam jsem se o tom hodně rozkecal, ale řekl jsem si, že vlastně i vy tady na YouTube, naši tuberáčci, byste si zasloužili prostě nějaký pořádný update o tom, jak to tady funguje, jakou práci dělám, to je asi to nejdůležitější, co všechny jako zajímá, jakou práci dělám. Pak všechny zajímá, kolik si vydělám, pak vlastně samozřejmě ty věci okolo, jako je třeba, jak to tady chodí, nějaký historky z práce. A já když jsem o tom přemýšlel, jak vlastně jako tohle video zpracovat, tak jsem si řekl, že by bylo super začít úplně tím naším příjezdem. V tu dobu jsem měl nějakou vizi, jak by to mohlo být. Ta naše životní historie je taková, že jsme se rozhodli přestěhovat se sem do New Yorku, začít prostě nový život, jít vlastně si za svýma snama, což u Anešky, tak je to její kosmetika, je to influencering, který jí baví. No a pro mě to byla prostě ta hudba, jako jo. To je ten hlavní důvod, proč jsem tady v New Yorku, chci být v obklopení té hudby, věřím na to, že prostě to můžu dokázat. Neznám nikoho jiného, jakože českého interpreta, který by se rozhodl, OK, hele, tak přestěhuji se do New Yorku nebo do Ameriky, kamkoliv jinam, prostě půjdu zkusit tam udělat kariéru, no. Ten jako vlastně vysněný obrázek byl takový, že já se sem odstěhuju, do 3 měsíců začnu dělat anglickou hudbu, u toho si najdu nějakou práci, abych to mohl nějakým způsobem jako financovat, protože samozřejmě Amerika, tady je všechno jako daleko dražší, že jo. Není to úplně jednoduchý to všechno uplatit z českých korun. Vize byla ta, že si najdu prostě práci někde kolem hudby, ať už to bude třeba Spotify, protože Spotify sídlí tady na Manhattanu, nebo třeba v Universal Music, pod kterýma by the way jakoby v Česku jsem, protože já jsem jako dost kreativní člověk. Mám vystudovaný grafický design a celkově jako jsem se vždycky věnoval, hrozně mě fascinoval brand management a brand identity. Rychle se učím, jo, takže jsem byl tomu otevřený. Rozposlal jsem nějaký životopisy, dostal jsem jako nějaký odpovědi, to 100%, ale jako nebylo to vůbec, že by mi napsali jako do týdne nebereme vás. Ta odpověď třeba přišla, že se jim líbí moje portfolio, jsem postoupil do dalšího kola a že teď mám prostě čekat. A čas takhle plynul a já jsem čekal, samozřejmě u toho jsme začali makat na NYC Diaries, takový, jaký je vlastně tady znáte. Začalo se dařit tomu projektu, jo. V ten moment jsme si řekli, OK, jak já nemůžu pracovat, začnu se s Anny prostě věnovat jako full time prostě YouTube, aby jsme to tady nějakým způsobem zvládli. Mezitím samozřejmě nepřicházely ty odpovědi, že mě berou. Teď vlastně narazíte jako na tu realitu, tak začnete posílat jako víc a víc životopisů. Posíláte jich víc a teď si uvědomíte, že vám odpovídají ty jako firmy a ty lidi, kteří jste oslovili před 3 měsícema. No a tam už jsem jako pochopil, aha, tak to nebude tak jako jednoduchý si tady tu práci najít. Pořád jsem cizinec, pořád prostě mám přízvuk, nejsem fluentně mluvící, fluentně znamená, takže jako je to pro vás přirozený ten jazyk. Teď bych řekl, že už jako pro mě je přirozený, když pracuju a vlastně se mezi těma lidma tak normálně, že jo. Oni česky nerozumějí, takže jakoby nezbývá vám nic jiného, než mluvit anglicky a naučíte se to, jo. Ale v ten moment to tak nebylo a pochopil jsem, že to teda bude jako běh na dlouhou trať, takže jsem asi celkově rozposlal takových 150 životopisů, jako doopravdy. Zároveň jsem se u toho věnoval prostě svý hudbě a točení na YouTube. Dostával jsem komentáře samozřejmě, jako ať si najdu normální práci, jo, nebo vždycky lidi si chtějí rejpnout, tak napíšu influencer, jdi do normální práce a vlastně si neuvědomují, jak jako náročný to je. Já tady nechci fňukat, to určitě ne, ale teď mám tu zkušenost i z té druhé strany, kdy jako chodím do práce. Kolikrát ta práce je jednodušší v tom, že někde makáte, máte nějaký zadání a to splníte a pak odcházíte a konec. Jako jo, to těch YouTube videí, celkově u kontentu musíte furt přemýšlet 24/7, ale zase nemáte žádnýho bose, že jo, který na vás šlape a můžete třeba vydělat i víc peněz a někdy samozřejmě zase méně peněz, no, ale to je zase jako na další story. Jsou tomu tak 4 měsíce
pozice bych řekl, že vlastně jsem věděl, že se budeme stěhovat někam jinam a budeme potřebovat prostě finance navíc. Jsem si řekl, hele, je to potřeba prostě rozseknout a najít si jakoby v ten moment cokoliv. A teď už se dostáváme k týmní práci. Dostal jsem se k tomu přes svoji kamarádku, která právě má tady už kontakty, žije tady vlastně 30 let, už má tady něco odpracováno a vlastně z její minulosti má nějaký svý kamarády, kteří stále jsou aktivní a pracují na určitých pozicích. Protože já jsem hledal cokoliv, jo, že bych vzal, já nevím, ať už bych dělal na baru, nebo bych dělal busboye. Busboye prostě, že sklízíte prostě skleničky, vypitý drinky po lidech, jako byl jsem fakt ready jako pracovat na to, abych prostě mohl tady tu hudbu uplatit, ten svůj sen tady jako něčím navíc financovat. Měl jsem teda štěstí, protože ona mi řekla, hele, bylo by dobrý, aby si pořád byl kolem hudby, zkusím se zeptat. Měl jsem vlastně to štěstí, že mě doporučila v jednom podniku, takže jsem tam šel, teď už můžu prozradit, co teda dělám za práci, dělám práci zvukaře, tady se tomu říká AV Technician, Audio Visual Technic. Pracuju vlastně pro 3 kluby na Manhattanu, jsou to takový jako prestižnější kluby, ale ještě se vrátíme trošku v čase, jak vlastně to bylo tu práci získat. Že jsem tam přišel, seznámil jsem se s tím člověkem, který dělá vlastně na té stejné pozici, co teď dělám já. Já jsem mu řekl svoji story, co dělám, proč to chci dělat, pohybuju se v hudbě, chtěl bych být kolem hudby prostě pořád dál, máš pro mě nějakou práci, se ho ptám. On mi říká, jasný, mám pro tebe práci, hele, přijď v pátek a já ti to tady ukážu, jak to funguje a uvidíme. Takže já jsem si řekl, OK, tak nemám co ztratit. Tak jsem přišel, to byl jeden pátek a vlastně začal mi ukazovat, jak to tam funguje. Spoustu těch věcí už jsem jako znal, se v té hudbě pohybuju jako dennodenně, takže vím, jak se ten kabel jmenuje, kam ho zastrčit, jak nazvučit nástroj nebo tak. A to už se jako narazíte na ten jako kulturní šok, že vlastně vám tady jako nikdo neřekne, OK, máme tady pozici a buď tě vememe nebo nevememe. Byl jsem tam s ním, říkám mu, hele, potřebuji práci tak, jak mám to, a on říká, OK, přijď další pátek, já ti ukážu něco víc. Říkám, ty vogo, jako, tak tady budu chodit a vlastně ani nevím, jestli jako tu práci dostanu. A ukazuje mi tady úplně základy, který já prostě z té hudby jako znám. Nakonec takhle jsem tam, prosím tě, byl 4krát. Už jsem si říkal, tak on mě nechce posunout dál, protože jsem z něj necítil takový to, že jo, tak já tě jako posunu mýmu šéfovi, který prostě tady dělá a nabírá ty lidi. Nevěděl jsem vůbec, na čem jsem. A to je přesně ten rozdíl, že vlastně tady, klidně když jako něco neumíte, tak vy můžete někam přijít a prostě říct, hele, chtěl bych dělat tuhle práci, budu sem chodit chvíli, ty mě to naučíš a já pak mě třeba vemete nebo ne. Takhle to tady funguje, chápeš? No a pak ta moje kamarádka vlastně mě posunula ještě k tomu správnému člověku a to jsem tam přišel a říkám mu, hele, máte tady práci všechnou, já mi řekl teda jo, máme pro tebe tady pátky. Teď už se dostáváme k tomu, co teda je náplň týmní práce, obsluhuju celý zvuk ve 3 klubech, není to jako, že v jeden večer bych jako dělal ve 3 klubech najednou, ale vy si představíte přesně takový ten jako klub český, kdy vlastně tam třeba hraje kapela, vy nazvučíte a jdete domů, jako. Tak to tady takhle není. Moje pracovní doba je od 8 do 4 do rána. Do 4 do rána, já jsem byl zvyklý třeba chodit spát v 10. Ten klub má 3 patra, což je tady docela takový standard, že to tak ty kluby mají, některý mají i 4. Na každém patře máte jinýho DJ, na každém patře je jiná akce a vlastně kolikrát ty DJové na tom jednom patře se několikrát mění. Takže třeba mám zkušenost, že máš třeba za večer 6 DJů a ty vlastně odpovídají za to, že v ten moment, kdy mají jít hrát, tak ty je musíš vlastně jako napojit a vypojit toho jiného DJ předtím. Tohle to já dělám, ale nesmí být ticho v tom klubu. Hele, ticho tady jako v klubu je něco jako, že prostě to je jako velký ne a musí pořád hrát hudba. Musíte používat centrální zvuk prostě a do toho centrálního zvuku vždycky něco hodit, nějaký Spotify nebo tak, mezi tím je přepojit. My máme jakoby profesionální DJský konzole, ne každý DJ s tím umí. Vy musíte vlastně znát veškerý ten equipment, protože vy jste ten člověk, který když se něco nehraje mu mikrofon nebo neslyší subwoofer, jde hned za váma a ptá se vás. Tohle to je tady moje teda jako náplň práce. Za tu práci jsem strašně vděčný. Je to v pohodě práce, co se týká jako že zkušeností nebo knowledge, protože to všechno znám. Ta práce mě neskutečně baví. Jsem hrozně rád, že mluvím anglicky, dělám si super kontakty právě mezi těma DJma. Teď se dostaneme ještě k další části. Tady to funguje tak, že je jakoby promotér a ten promotér pořádá svoji
akci v různém klubu. Ten promotor má nějaký určitý procenta z baru, zároveň třeba za lístky, jo, a takhle se tady dělají akce. Teď s těma promotérama, já už se tam s nima potkávám po několikátý, já už se vlastně známe, už se jako sledujeme. Oni pak se pojaví na můj Instagram, vědí, že tam mám jakoby dobrý čísla, už prostě se tady jako buduje ten networking správný, který může prostě pomoct té mý hudbě. Oni všichni si myslí, že jsem jakoby Ital, tím jak vypadám, takže mi říkají Italian guy, jsem jako jednoduše zapamatovatelný pro ně, protože hodně Afroameričani dělají tyhle ty party, takže vlastně jste i mezi nimi výrazný tím, jako jak jste jiný, nebo se dělají hodně jako reggaeton party. To je zase jako další story, prostě jak je to jako kulturní šok pro mě jako pro Čecha. Pracuješ úplně s různýma kulturama, jo, pořád se dějou jiný akce, poznáváš jiný kultury, poznáváš jako co můžeš říct, co nemůžeš říct, co si berou osobně, co si neberou osobně, poznáváš, jaký ty lidi jsou. Někteří jsou doopravdy hodně arrogantní, až agresivní, jo. To všechno se člověk musí naučit s tímhletím nějakým způsobem dealovat. Mě jako člověka to může jenom zacelit. Já se za svoji práci nestydím, jsem za to strašně pyšnej a vlastně si myslím, že tohle je správně. Tady začínám doopravdy od nuly. Myslel jsem si, že to bude jednodušší žít v jiné zemi, napojit se na ty svý sny a jet si v tom. Není to tak, dostal jsem jako reality check. Pro každýho z vás, třeba jste tady a koukáte na to video, třeba nejsi spokojená nebo nejsi spokojený se svojí prací a je ti 30, stejně jako mě a vlastně se bojíš, hele, jako budu začínat někde něco nového. Není to vůbec na ostudu. Určitě do toho jdi, pokud tě to posune k tomu tvýmu snu. Za mě já nevím, jestli tahle práce je pro mě jako na roky, nebo je to pro mě práce na měsíce, než se mi tady jako něco chytne, ale určitě je to jako zdroj prostě financí, který mi můžou pomoct v tom mým snu. Jsem rád, že tady s váma můžu být takhle otevřený, říct vám to tak doopravdy je, jak to je, protože já hrozně nesnáším, když si lidi na něco hrajou. Vidím to i kolikrát v té práci, že ty lidi si na něco hrajou, nemají pak ani tu zkušenost, když DJ prostě je k tobě jako arrogantní, ale pak si neumí zapojit USB-C do počítače nebo neví, jak ta konzole funguje. To mluví samo o sobě, jo. S váma chci mít tenhle online vztah absolutně upřímný. Doufám, že tahle moje story, kdy vidíte, že doopravdy prostě jde to stuha tady, prostě není to jednoduchý, trvá to. Doufám, že ta moje story pro vás bude přínos a bude to inspirace v tom, abyste si šli prostě za tím, co vy chcete v životě a prostě to nevzdávali. Koukejte se, mě 30, bude mi 31, můj se nedělat hudbu v angličtině a prostě makám na to. Koukněte se na mý Spotify, jmenuji se 22, teď budu vydávat 5. song konečně a pokud třeba tady někdo na to kouká a zrovna přemýšlí o změně práce a půjde třeba do horšího na určitou dobu, pokud je někdo třeba na dně a potřebuje vzít jakoukoliv práci, berí, jako ať už by to mělo být v mekáči, cokoliv děláš, jakoukoliv práci, nestyď se za to, je to prostě práce. V tomhle světě nejde být vlastně jako zhejčkanej a čekat na to, že jako něco ti přijde samo do tvýho života. Bez té akce nebude prostě reakce a pro mě tady jako jít v jiném prostě světě, jako mezi jiný lidi, kteří fungují jinak, přemýšlením, mluvením, vyšel jsem z komfortní zóny. Doufám, že vás to prostě bude inspirovat. Takže tak, to je moje práce, prostě jsem tady zvukář, pracuji třeba 3 až 4 dny v týdnu, takže pracuji na poloviční úvazek. Je to pro mě to nejlepší, protože se stíhám věnovat částečně videím, částečně hudbě a zároveň u toho mám prostě jakoby jasný peníze v práci. Když jdu do práce, tak se tady používá, že vám skenují v obličej, takže vy vlastně máte nějaký svůj PIN, ten tam zadáte, na tabletu si vás vlastně jako vyfotí, že tam jste, pak když samozřejmě zase odcházíte, tomu se říká clock in, clock out. Mám skvělou crew těch lidí, jsou absolutně neskuteční, jsou hrozně příjemný, přívětiví ke mně, úplně mě vzali. Moje pracovní doba je někdy od 8 do 4 do rána, někdy je to od 3 do 2, někdy to je do půlnoci, ale zažil jsem i směnu, kdy jsem jako pracoval 13 hodin, ale s tím, že ten den předtím jsem jako končil ve 4 ráno, je to prostě jako náročný být takhle jako vzhůru a pak vlastně další issue jako OK, tak jak se dostanu domů jako z Manhattanu a už teď to budete to víc chápat, proč se chcem jako přestěhovat, protože ta lokalita je pro nás klíčová, že já to budu mít lepší do práce. A večer jezdit metrem není úplně bezpečný. Když jedu domů, tak tady týpek prostě stane, tady si ženská tady jsou ošralí, tamhle ten se tam bálí, skáče do koliště, tamhle jsou krysy a teď jste tam vy s tím batohem a
jako říkáte si, už chci být doma, ať mi to neujede. Ale zároveň o to je to líp zaplacený, protože je to prostě náročná práce a pracujete večer. Teď se dostaneme k tomu bodu, kolik já si tady vydělám. Samozřejmě vám úplně neřeknu přesnou částku, kolik si vydělám, ale aby jako jste dostali tu satisfakci. Nejnižší částka, kterou tady v New Yorku můžete dostat na hodinu, je $16. Já jsem placený daleko lépe a jsem absolutně spokojený na to, že tady začínám. Chápete to? Jakože nejnižší sazba je $16, ale já jsem placený daleko lépe. Takže tak bych vám na to jako odpověděl. Doufám, že nebudete naštvaný, že vám přesně neřeknu, kolik si úplně přesně vydělám, ale je to fakt dobře placený na to, že to je pár dní v týdnu, ale má to svoje zase mínusy v tom, že tam musíte být třeba do rána, no. Co je výhoda moje je extrémně, že mám ty papíry, jaký mám, že mám tady víza, že jsem tady legálně, takže normálně jsem v jejich systému, už jsem tady zavedený, díky tomu jsem si mohl otevřít kreditní kartu v bance a vlastně už tady budu budovat svoje credit score. Jsem strašně za to vděčný, že vlastně už jako se to děje a doopravdy se tady stávám jako Američanem v podstatě. New Yorkčanem bych řekl. Další věc, která by vás mohla zajímat, je to, že vlastně jsem tady vyplácený týdně. Takže to není jako v Česku, že pracujete měsíc a pak dostanete jednou výplatu. Co bych mohl dodat té hodinovce, tak je to, že moje hodinovka je taková, jakou ji má, to mi pošlou na účet a vlastně pak já si už daně řeším sám. Je to samozřejmě i pro ně nějakým způsobem úleva, protože nemusí za mě samozřejmě platit jakoby zdravotní pojištění a já nevím, dentální hygieny a tyhle věci, ale já mám své zdravotní pojištění zajištění sám. Zase díky lidem, kteří nám tady pomohli, prostě v tomhle jsme měli velký štěstí na tyhle ty lidi a jsem za ně strašně vděčný a budu jim vděčný do konce života, že nám takhle neskutečně pomohli, takže si toho strašně vážím. Čím víc vy tady vyděláte v Americe, tak pak jakoby víc platíte měsíčně za to pojištění. Já doufám, že jsem pro vás nebyl nějak moc jako zdlouhavý, že jsem vám odpověděl na to, co vás zajímalo a teď vám třeba můžu říct nějaký zajímavý storky, jo. Když jsem měl asi svou druhou, třetí šichtu, tak nám tam hrál jeden DJ a už mi psal můj boss. Já mám dva bossy, jedna je manažerka toho podniku, protože každý ten podnik má svého manažera, takže ten s vámi může komunikovat a říkat vám jako co potřebuje prosby. A pak mám ještě produkčního manažera, který je nade mnou. Ten mě i zároveň nabíral a zaučoval, ale zároveň mi dal mi všechny podklady, vlastně manuály o toho, co tam mají za techniku a řekl mi, hele, to se nauč, jako. Tím bych mohl začít, že jako fakt ten začátky, ten můj boss byl ke mně docela dost tvrdý, bych řekl. Zeptal jsem se, co když se stane, že to tady všechno krachne, co já mám dělat, když to vypadne ta hudba nebo vypadne proud a on mi říká, tak to restartuj, jo, úplně jako, že jsem debil, nebo jsem mu říkal, hele, a kam to mám teď uklidit, jo, jsem poprvé v novém prostoru a on mi říká, to si najdi, jako kam to máš uklidit, ty seš tady jako technik. My jsme v Česku zvyklí na nějaký jako mantinely, to, co máš dělat. Tady prostě vůbec není. Mě do toho extrémně hodili. A ještě štěstí, že já vlastně jako jsem uměl se v tom nějak jako zorganizovat. Bych to řekl, že to bylo takový testovací období, kdy si mě jako ten můj šéf, jako co vydržím, bych řekl. Zjistil, že asi to vydržím, že to zvládnu, tak už ke mně teď je milé, jo, teď už je ke mně úplně jako v pohodě. Jsem za něj strašně rád, že vlastně kdykoliv, kdybych fakt něco neviděl, co to, tak mu můžu jenom zavolat. Zajímavost, v jednom klubu z těch 3, tak třeba je tam dobrá technika, že vlastně máte celý mixer, používáme vMix pro lidi, co ví, tak ví. Já chodím s tabletem a všechno ovládám na tabletu, jak světla, tak zvuk. Na začátku musíte všechno zapnout, musíte vědět, jak to zapnout, musíte vědět, jak nastavit projekci. Každý promotér má svoji akci a vlastně chce tam, že jo, svoji grafiku, chtějí jinou barvu světel, jo. Není to úplně jako, že zvukař, že nazvučíte kapelu a už jenom tam sedíte a čekáte. Takhle jednou přišel DJ, psal mi manažerka, že máme tam DJ, tak jsem tam přišel na ten main floor a on tam na mě čekal. To byl třeba můj 3. den, jo. On mi říká, no hele, zrovna jsem koukal na NYC Diaries, super video. A nekoukám, on mluví anglicky, víš co, a on že z Puerto Rica, že prostě hraje reggaeton. A on říká, no mám tady přítelkyni prostě Adelku, jako. Adelko, pojď se. A přišla prostě Češka a říká mi, ahoj, to je hustý tě tady vidět, co tady děláš. A říkám, já tady pracuji. A ona, aha, takže ty neděláš jenom YouTube. A teď byl úplně confused, jsem to viděl prostě v tom obličeji. Takže na mý prostě první, druhý, třetí směně, tak nevím, která to přesně byla, jsem měl to štěstí, že vlastně jsem
kousek toho domova, tam byl se mnou, jo. To je náhoda, prostě 6,5 tisíce kilometrů od rodný Hroudy, tak za vámi někdo přijde jako z domova, tak já to beru. Tak to bylo hrozně hezký. Samozřejmě pak jako ty kulturní šoky, ať už třeba jsme dělali Haitian Party, která je prostě vždycky wild, jako ty lidi neskutečně tancují a neskutečně chlastají. To, jak se v Česku jako neumíme takzvaně bavit, tak tady je to až moc. Lidi vylezou na stoly, tancujou, jako opravdu. Na stoly tancujou sekuritáci spocený. To není tak, že máš 2 na vchodu. To máš, že máš jako v tom klubu třeba 8 až 9 sekuritáků, jo. Nejsou to nějaký ořezávátka, většinou jsou taky hodně jako afroameriční, protože prostě jsou hodně vysoký, velký a fakt s nima nechceš jako žádný problém. Zažil jsem taky dost arrogantní DJ, který vlastně si poroučej, vy jim řeknete třeba dobře, tak máme tady novou policy, což máme, že vlastně nemůžou použít mikrofon po 10. hodině, řeknete mu to 3krát, vždycky odejdete, on vezme ten mikrofon, mluví do toho. Myslíte si, že jste úplně blbý, tak se tam vrátíte, sedíte za ním a on vezme ten mikrofon a řekne I don't care about the rules, I'm doing my own rules, we're gonna vibe tonight, no matter what. Což znamená, že vzal ten mikrofon a řekl je mi jedno, jaký pravidla tady máte, já si udělám, co chci. Pak musíte zavolat manažera, ten mu to tam vysvětluje, takže i takovýhle věci se s tím pojej, ale prostě jako člověka si myslím, že mě to formuje k tomu jako zachovat klid a uvědomit si, co mám a uvědomuji si, že mám vás, naše tuberáčky, naše heráčky. Já jsem za vás tak vděčný. Mě to úplně jako uzemnilo. Jsem teď jako při zemi se vším a jsem za všechno strašně moc vděčný, vážím si toho, co jsme spolu vybudovali, ať už jsou to NYC Diaries nebo mojí hudbu prostě jako AMkou a prostě je to neskutečný a jsem strašně blest za to a já vám strašně moc všem děkuju. Pokud vás tohle videjko bavilo, tak vás poprosím o like, koment, subscribe, do komentáře mi napište, co by vás zajímalo a třeba můžeme natočit nějakou druhou část, ať už tady nebo na Hero. Doufám, že jsem vám odpověděl na záhadu mé práce. Napište mi vaše názory, co si o tom myslíte. Pokud je tady někdo, kdo zrovna je v nějakém těžkém momentu životním a má to těžký, protože nás je hodně takovýchhle lidí, vydrž, bude líp, prostě musíš vydržet, vyjdi z té komfortní zóny, neboj se a on to všechno dopadne. Teď mi tady člověk jeden řekl strašně super větu, kterou nikdy nezapomenu a řekl mi, ty musíš udělat ty chyby, protože bez těch chyb, ty pak vlastně jako, bez těch chyb to nejde. Ty chyby tě to naučí, jak to dělat. Tímto bych dnešní video ukončil, doufám, že vás to bavilo. Mějte se hezky, dávejte na sebe pozor a vidíme se u dalších NYC Diaries. Ahoj!